Takže zdarec lidi, dneska jste zahrám, dej si snack ve 4 ráno, dej like a odběr a jdeme na to. Takže teď se asi probouzíme. More, tamhle Freddy Fazbear. Takže, co máme dělat? Nevím, no. Takže jdem asi do kuchyně pro snack, nevím, no. Takže jdeme. Takže, kudy se tam jde? WTF, chyba Matrix u POV. Brr. To jsou nádherné obrázky. Money, money, must be funny. Oh my gosh. Peníze. Takže, to je můj táta. OK. Ahoj, tati, já tě nezbudím, že asi jenom tady sebrá penízky. Kámo, tady je pistol. Oh my god. Hej, tady je pistol. Jo, takhle dlouhý, jakože brát nebudu. OK, ale vezmu si tady další Robuxy a Colgate, proč ne? Takže, dobrou tati, měj se dobře. Teda, no, takže jdem. Kámo, tady jsou další peníze, beru, money, money, potřebuju, víš co. Takže, jdem. Nespí tady máma? Nepočkej, si poštáte, no. A jsou tady další penízky, takže musíme prát, jo. Teď jdem konečně do té kuchyně. Kámo, to je jen tak jakože napsaný jakože koberec. Brr. Ne, kámo, to je židle. Oh. Je takže jdem do té kuchyně konečně. Co to je? No, to je jenom, berem peníze. A co to je? Jo, to je takový ten, no, já nevím, co to je. Takový ten pomeranč otravný. Tak dáme semka Colgateku. A ten se aspoň ten pomer. Ne, proč mluví? More, proč mluví? Ano, prostě mluví. Já ti říkám, že já to vypnu. Já to musím stonout, ale to je hrozený. Protože, je máme první ending. Ending orange, no úžasný. Jo, takže jsme se konce zbudili a ale teď konce fakt zkusíme jakože jít pro ty chipsy, nebo co to je. No, co tam mají, takže jdeme. Je to, že takhle něco máme, co to je, vtf. Okay, mňam, mňam. Proč to máme v inventáři, jo, moje nuba, vtf. Takže, mňam, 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 mňam. Takže máme jít zpátky do postele, tak jdeme. Proč se můžu hýbat? Sakra. My jsme probudili tátu. Je tak... Kluci a holky, loučte se mnou, protože já to nedávám. Jo, takže my se zase probudili a máme dva endingy, oh my gosh. Úžasný, no. Takže, teďkon, já bych sem zkusila, jakože, vzít ty chips a jít do pokoje, aby mě jakože táta neslyšel. Tak zkusíme to. OK, tak je vytáhnem a jdem nam nam. Takže mám jít do postele předtím, než se táta zbudí, takže dělej. Spí, už spí, už spí. OK, spinkám a co je to za ending? Ending, sleep, úžasný. OK, mám už 3 trofé a teďkon mě napadlo, že by já by sem pozbírala ty peníze. A že jsem šla jakože do pokoje. Ale já si něco kouknu tady do lednice. Jsi taky peníze, vezmu si i blok si kouknu. Měm, měm. Takže mě by napadlo, že jsem pozbírala ty peníze a šla jsem teda do toho obchodu, že by jsem si tam koupila nějaký ten snack, takže mám 60 cash a už se už půjdu. Počkejte, jsou ještě ty peníze, no. Takže kolik budu mít? Budu mít, 64 cash si myslím. Takže to už nic není. To uděláme potom, tohle ten recept. OK, takže jdem do obchodu. Takže jsem u obchodu a co to... Kámo, tady je auto za papír. This is my car. Tady je asi to pokladníka auto. Účastní auto. Potřebuju. Takže jdem do obchodu. OK, takže co si asi koupíme? Tady zmrzeno, to asi ne. Ej. Mě a ta peníze. Obchodu prodají peníze, to je ta úžasný. Počkej, já si vezmu, sakra nemůžu, tak já vypiju tu bloxikolu. Že jsem si vzala tu vajíčku a mohla bych udělat tam tu breakfast nebo co to je, takže mňam mňam.
To je další bobux, nebo co to je. Takže berem egg a jdem ho zaplatit. Takže už jsem ho zaplatila a už jdeme domů. Takže když jsme doma, tak to jdem uvařit teda. Takže první co? Mám uvařit to vejce. OK, takže asi dám vejce na tu plotinku a zapnu to asi na... Takže neptejte se mě, jak jsem to zapla, ale prostě jsem to zapla a už se to vaří a já nevím, jak to dlouho tam mám mít, takže... A few moments later. Takže teď už to dám asi z tamtý pána, nebo co to je, pryč a dám si to na talířek, OK. Jo, a co tam je další, jo, teda? Nějaký víš se, pomarančový džus a krát, já nevím, kde ho mám vzít, takže... Tati, nemáš pomarančový džus? Takže jsem pomarančový džus nenašla ani u táty, takže jsem jdem asi sežrat jenom to samotný vajíčko. Takže ukáž. Mňam, chce to ochutnat, teď hned dělej žer. Takže, už jsem ho spapala. Nevím, proč ho mám prostě inventář. Ending. Breakfast. Jo. A tohle to bylo asi pro tohle video všechno, takže zatím zdarec!